Vítejte u dalšího videa na kanálu allstarscollections.com sponzorovaných stránkama www.blackstars.cz, který nám věnovalo tyhle ty boxy a zároveň si je tam i vy můžete koupit. Tak, budeme představovat Panini Prism od Panini America. Boxík 24 balíčků, 6 kadev v každém balíčku. Vytáhnout tam můžete opravdu spoustu věcí, jak už je u Prismu běžný, několik panelních verzí karet od barev až po číselné řady, opravdu hodně. Tak, rozdíl například od Donruss je, že v Donrussech je v každém boxu garantovaná podpisová karta. Tady garantovaná není, je jedna na dva boxíky, tak uvidíme, jestli bude mít štěstí nebo jestli bude mít smolíka. Tak, nebudu zdržovat, jdeme na to. Tak, skvělé logo. Balíček hezký, musíme být trošku opatrnější než u rozbalovaček adrenalinu. Tak, Blaise Matuidi, Marquisio, Quaresma, Lauri Cagna. Tak, první paralelka bez limitace. Zapomněl jsem říct, že karty jsou oboustranný, takže jedná se o klasické karty. Tam máš kadár. Tak. Jako jsou třeba hokejovní. Tak, první insert. Raheem Sterling. Stars of the midfield. Tak. A to už zjelevej, jestli v tomhle nebo v následující boxíku trefím nějakou podpisovku. Dal by smůla, kdyby ne. Tak, máme tady první rainbow kartu, Oleg Šatov. Jak jsem neřekl, že základní set má 250 karet plus insertní sety. Tak. Takže z jednoho boxíku rozhodně. Tak, další, Alexander Kokorin, forward, Tinkers. Takže základní set rozhodně z boxu, stejně jako u Donrosu, neposkládáte. Budete rád. Tak. Už by tam mohla přijít nějaká pecka karta. Vladimír Weiss. Logo Portugalska. Tak, máme tady podpísek Gerard Piqué, takže jsme měli štěstíčko v boxíku. Tak. Tomáš Rosický, tak samozřejmě, kdyby si měli podpisovku českého hráče, bylo by to lepší. Tak, první duo forward, Martin Hrnčík, Arnautovič. Rakouská reprezentace. Jeden hazard. Oliver Giroud. Vasily Berzický. Kypros. Tak, karty jsou fakt pěkný, tvrdý. Takže první, co udělat, až rozbalit celý boxík, je dát do alba. Tak, je tady první paralelní karta, která bude limitovaná. Dobře vidět. No, vidíte. Tak se omlouvám trošku za complication, nicméně chtěl jsem přiblížit limitaci. A komplet mi to spadlo. Tak, 192, 249. Halldorson. Tak, trošku přenastavím zase. Zaostření. Pavel Kaderábek, Cristiano Ronaldo, Roman Širokov, Gan Ilner. Ještě musím být s manipulací trošku opatrnější. Pa
Paul Pogba. Tak, co je tady za insert? Skonic Leaders. Tak. Takhle to vypadá z druhé strany. Vycalič, Robbie Keane. Vypadá to, že poslední karty z balíčku jsou vždycky buď Ukrajinci, jako teď, Irové, anebo Maďaři. Bekim Balaj, bývalý hráč jak pražské Sparty, tak posléze i Slávie. Hezkému konec buchví kde. Tak, opět nesklamal konec, ukrajinský hráč. Manuel Neuer, Joe Hart, Šmlik. Tak, Razvan Rad, rumunský futbalista. A Němec, Andrej Pjatov. Tady změnu asi na konci. Je tam už Petr Pekárik, rakouská trojička, Jordi Alba, Janko a Hárnik. Protože poslední karty jsou i turecký. Dajif Lafata. A jedenáctka, Česká republika. Pěkná, pěkná karta. Tak, když to nesle. Černobílá fotka vypadá, že stejná jako ta vepředu, což je trošku škoda. Ale už si pomalu zvykám, že karty, které byly v 90. letech, ať už hokový nebo fotbalový, a bylo ze předu i ze zadu jiná fotka hráče, tak ty časy už jsou asi pryč. Marek Suchý, krásná karta. Pepe Gunnarsson, Paul Pogba. Tak, tohle to bude určitě taky limitovaný. Ne, tak to je akorát Red, White, Blue insert. Tady posledních pár balíčků. Marcel Brožovič, Denny Larsson. Tak, se blížíme opravdu do finále, tak co říct k tomuhle tomu. Tak, doufejme, že Gábor Király bude mít na fotce tepláky. Jasně, jak jinak, on taky jinak snad ani nechodí oblíkanej. Co říct závěrem k tomuhle tomu, než rozbalíme poslední balíčky. I přes vyšší cenu boxu si myslím, že tahleta série se prostě vyplatí otevřít. Tak, limitace Jan Vertonghen 19 ze 149. Určitě bych prostě minimálně jeden boxík rozbalil. Všem kvůli té kvalitě těch karet, jakmile přičichnete totiž k těm lepším kartám, což si troufám říct, jsou všechny ze série od Panini America, prostě stejný brand, ale vyrábí se diametrální karty, jo, nejsou to prostě Adrenalin XL. Tak, dvojička Velká Británie, Raheem Sterling a Joe Hart. Je to prostě vidět na všem, ať už na boxíku, na balíčkách, na obalech, tak i prostě na jednotlivých kartách. Pojďte se na tu tloušku té karty. Tak, Davide Gea, nebo Davide Gea. Fialová purpura, to je 99, jasně. 91 z 99. Krásný insert. Tak, to je všechno. Vytáhli jsme to, co bylo garantované v boxíku. Plus teda podpisovku Gerarda Piquetho, za což jsme rádi. Nicméně musím pokomentovat, tady ten box je velice dobrý, je velice podařený a ty karty jsou krásné, takže určitě se podívejte na blackstars.cz a když se vám to bude líbit, tak si ten box si kupte. Mějte se u dalšího breaku, na viděnou.